Zdravím vás všechny u Daily Challenge 26. teda 25. července. Jako první challenge tady máme Cook Season Crustacean, což je maso z kraba, a zase naložený nějakou bylinkou. Takže to si uděláme v kempu nad ohněm, potom vést 500 metrů koně, ukážeme si jak na to, já dovedu ho z bílejch těch 49 metrů. Pak jednoho orla oškubat o peří. Chytit 5 ryb pomocí lůru. A splnit misi James Langtona. Tak to si ukážeme na mapě, kde James Langton je. Tak je buď tady na Heligenstedt, anebo pokud jste blíž tady tomuto místu, tak u téhle tý chatky na jezeře Don Julio. A potom ve Freerom eventu dát hráčům 3 headshoty. A musí to být PvP event. Takový jsou například Cold Dead Hands, Railroad Baron, Fool's Gold, nebo King of the Castle. A zabít 3 hráče výbušninama v showdownu. Showdown můžete spustit z Quick Join menu. A explozivky jsou například dynamit, explozivní šípy, výbušný náboje. Tak ale co my si ukážeme tady v tom videu, tak bude ten Cook Season Crustacean. Dovedeme koně. Mrkneme se po nějakým tom orlovi a chytíme 5 ryb na lůr. A to bude všechno. Tak a koně, abyste vedli, musíte na něho namířit pravým tlačítkem a dát Ečko. No a pak ho stačí, jakkoliv budete chtít, chvilku povodit. A máte hotovo. Já ještě musím trošku vykartáčovat, protože je celkem špinavý. Tak to by stačilo, ještě já se ještě mrknu, jaký mám bonding s ním. To by šlo. Tak jo. Teďka teda mrkneme na to Cook Season Crustacean. Tak tady máme to maso a teď tam hodit nějakou bylinku. Třeba Wild Mint. No jak se dodělá, tak je hotovo. Super. Máme splněno. Teď teda zajedeme. A chytit nějaký ty ryby. Tak a když tam není požadavek na speciální rybu, ale stačí lure, tak dám special spinner, to by se taky mělo doufám počítat. A ten zvyšuje šanci na chycení všech ryb. Malých, středních i velkých. A tady jich je celkem požehnaně, těch ryb.
To vypadalo, že ani netahala ta ryba. Zajímavý. Nevím, jestli je to tak nějaký bug, nebo prostě netahá. A můžete vidět, že ten special spinner taky splňuje ten challenge. Že se počítá jako lure. A on je to lure, protože lure je návnada, že jo. Toto není na jídlo, ale na návnadu chytání. Teď máme nějakou střední rybu. Ale oni jsou tedy steelhead trout. To je paráda, to je rovnou succulent fish meat. No tak to je úplně skvělý. A kde je druhá? No a teď máme nějakou malou. Já si hodím River Lure. Ať chytám jenom ty steelhead trout. Jo, je to nějaká střední ryba. A je to zase steelhead trout. Paráda. A vypadá, že už jede k tomu. No, teďka už si ho vytáhnu hezky. Já už nemůžu další, cože? A to nevadí, taky pustím. A pak je budu muset... táhnout. A porcovat. Tak když takhle máte celou tu rybu, tak maso z ní uděláte tak, že odevřete ten sečel. A to nevím, proč to svítí červeně. Dobrý, teda černě, teďka už je to dobrý a teďka musíte dát breakdown, abyste z toho měli to maso. Takže takhle. A teď máme maximum masa. Paráda. No a teď se můžeme podívat na nějaký ty orly. Takže kde vůbec se nachází, nebo kde se můžou nacházet? A na to se mrkneme a jsou různé lokace.
Takže například tady přes Rio Bravo, tam jsou skoro všude nějaký místa, kde je to možný. Potom pod Armadilem, nebo tady jakoby kus od Armadila, tady na vrcholku toho kostela. A co já teď pojedu zkusit, tak i tady směrem, když se jede k jezeru Ovanila od Strawberry, tak tady je taková skalka a na ní taky se dává. Tak tam se zkusíme podívat já teďka. A samozřejmě těch míst je plno. Jsou aj například nějaký lávky, kde taky když najdete, tak tam se dává ten orel. A pak je spousta různých míst po celé mapě. Tak jo, zkusíme mrknout tam, jak jsem říkal. Když nebude tam nic, tak mrkneme do Strawberry, a když teda do Strawberry, do Armadilla, a když ani tam nic, tak to asi nechám na každém z vás. Aby měl šanci si najít svého orla. Když tak mrkněte do popisku pod videem, tam je interaktivní mapa a tam máte úplně všechny lokace, kde byl kdy spatřený ten orel. Ještě kousek se projedem. A on je to teda dál, o malinký kousek, než jsem to označil. Ale jo, vlastně tady je to, vlastně tady to můžete vidět. A je tady orel. Prkejte. Prkejte se mnou. Je tady Bald Eagle. Paráda, úplně nádhera. Takže i orla mám hnedka na první pokus. Super, a je to hotový teda tím pádem. Takže já vám děkuju za sledování. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když mi hodíte nějaký odběr a like třeba. A uvidíme se zase příště. Čau.